Zástupci magistrátu si v sobotu připomněli tichou vzpomínkou a zapálením svíčky 50. výročí Palachovy tragické smrti. Pietní akce konal v Legerově ulici před budovou bývalého Borůvkova sanatoria, tedy v místě, kde Jan Palach v roce 1969 podlehl po třech dnech následkům popálení. Je to významné výročí nešťastného dne v české historii, který doufám, že se nebude opakovat, že nebude potřeba, aby se něco takového znovu stalo. My jako Piráti jsme se hojně účastnili včera na Václavském náměstí toho setkání. A je to opravdu významný týden. Včera jsme v muzeu Kampa, o které, jak víte, se starám, otevřeli speciální výstavu československých umělců, kteří ve svém díle právě reflektovali hrdinský čin Jana Palacha. V dopoledních hodinách jsem byl navštívit rodný dům Jana Palacha ve středních Čechách. To znamená, ty připomínky trvají několik dní a já považuji svou morální povinnost, ale i současně čest, že se těchto vzpomínek mohu takto aktivně účastnit, protože Jan Palach je jeden z největších hrdinů našeho národa 20. století. Pietní akt v Legerově ulici i letos svolal Petr Zeman, nynější pražský zastupitel z iniciativy Praha sobě. Právě on byl také pověřen vedením města, aby jednal o odkupu někdejšího Borůvkova sanatoria. Vlastníkem objektu je ostravská akciová společnost, která chce budovu zrekonstruovat a přeměnit ji na hotel. My jsme začali jednat o výkupu sanatoria, nicméně s majitelem jsme ještě neměli ani první stání o našem záměru ví a do konce ledna se sejdeme a budeme se bavit o tom, že by Praha chtěla vykoupit tento objekt. Získání budovy bývalého sanatoria v Legerově ulici je součástí programového prohlášení stávající pražské koalice. Ta bude v případě, že se městu podaří objekt odkoupit, diskutovat o jeho dalším využití. Vzniknout by zde mohlo například živé vzpomínkové místo otevřené pro veřejnost či muzeum věnované totalitním režimům. Natálie Forsterová, Televize Praha.